Dobrý. Proto jsem taky tyhle ty dva dávala, jsem si myslela, že jsou nejlepší, a taky jsou. Teď máte krásné. No, ale hodinka nemá čestnou cenu. No, no tak... Ale je suprová. Jdeme pomalu. Jo, jo. Ano. Ale Zuzka si koupila dva zebřičáky. Suša. Tak to si dáme určitě. Jasně. Zítra. Nebo noci jsem tady. No, tak zítra to, no. Já jdu do práce až v úterý, takže pohodičke. Thank you.
Thank you.